Já ho miluju. Jinak čau. Ty vole. Je zhruba 11 hodin. Já jsem před asi hočkou vstal. Cože? A teďka jsem se vrhnul na matiku. Mám tam nějaké počítání úhlů. A řekl jsem si, že asi je třeba to trošku zopakovat, takže jsem se tady pustil to vaše. Doufám, že Tomáš mi to nějak vysvětlí, já si myslím, že určitě. A pak jsem to počítám, takže spokojený on. Dneska mám program velmi podobně jako včera. Já jsem teda ještě včera večer dodělal tu školu. A dneska budu odpoledne dělat to samé, dneska to ale zkusím sehnat trošku dřív, jak v 6 večer. Že by to bylo asi trošku vhodné, že jo? No a uvidíme, no. To je teďka, si doposlechnu 12-minutového Tomáše a pak jdu počítat, no. Že to mám vlastně za úlohy. Jako ono, to je primitivní sčítání, odčítání, jo. Ale kdyby to nevycházelo, tak se podívej, jestli to dělám dobře. Spíš myslím, že jsem debil akorát, ale uvidíme. Uvidíme, no. Takže tak. Tak, no. No tak já posledovat, ať mi neutíká čas. Ok, takže teďka jste s vámi poděným o mou depresivní chvilku s matikou. Naštěstí jsem to teďka jenom přepisoval, protože já to vždycky počítám tu matiku, takže já to pro ně spočítám na volné papíry vedle. A pak to do sešitu akorát přepisuju a pak to fotím a posílám. Takže teďka proto tak mi furt jezdí ty oči zleva doprava. Takže naštěstí teďka nebylo úplně co počítat. Takže to je v klidu. Ale předtím to byla hodinka a půl práce. Takže matiky už dneska víc ne, děkuji. Ale se k ní dostanu, to je jedno. No takže jsem to tak jako v klidu. Penádherně. Spočítal, přepsal a pak vyfotil. No a vy mi můžete tím do komentářů napsat, jak vy to máte s matikou, co teďka třeba zna berete. Protože mi teďka vlastně akorát tady toto konkrétně, tak byl úkol, to bylo opakování na přijímačky. Takže tam akorát ty testové úlohy. A teďka konkrétně, co to bylo, už to nevzpomínám. Jo, a teď konkrétně to byly převody jednotek, takže to bylo úplně jako lehce dobrý, no, jak se to vezme. No, nějak jsem to zvládl a tak, no. Takže můžete napsat do komentáře, budu určitě tu teďka berete matice vy. Mě to určitě zajímá, protože mě to zajímá. A já vlastně nevím, co bere Nelly v matice, si budu se zeptat, ty brdě. Tak já se jí zeptám a v zítřejším vlogu vám to řeknu, jo. Domluvíme se, uděláme deal. No, takže nevím, jestli tady úplně chcete dál pozorovat Ondřeje počítajícího matiku. Já si myslím, že ne, takže já se s vámi pro tento záběr rozloučím a uvidíme se u dalšího. Teda uslyšíme. To je jedno. Ok. Víte, to znamená, I guess, já se omlouvám, ale já jsem ráno prostě vůbec neměla čas točit. Já jsem stála trochu později zase a vůbec jsem tady stíhala, protože jsem si chystala věci. Takže jsem se vůbec nestíhala ozvat, takže za to se omlouvám. Ale kalendář se hodili, takže tak vidíme se pak. Čus. No, takže jste mohli vidět
Mé profesionální psaní všemi deseti. A ne, jak se píše lotuskou v ruce. No. A já jdu teďka asi, kolik je? 4:45. Už měl dělat tu dnešní matiku. Nechce se mi do toho, ale musím. Že si udělám matiku, no. Dobrá, tak já se možná ozvu během toho počítání. Tak, ahoj. Co zmíjíte? Ach jo. Mně jebne. Když to vypadá docela dobře. To nějak půjde. Taky nějak půjde, no. Nejvíc, abych těch úlů asi. Uvidíme. Právě jsem si na Google hledal postup k jednomu příkladu. Já ho našel celý vypočítaný. Jako než bych se stěžoval, jo, ale tak jednodušně jsem čekal, jako, že to tak jako najdu krásně. No a stejně si asi nějak jako jenom z toho vezmu nějak ten postup a zkusím dopočítat sám před. Takhle se to jinak nenaučím, že jo. Špatně by to bylo se mnou. A jak zadání je fakt pěkné, no. V trojúhelníku ABC jsou velikostí úlů alfa, beta, gamma v proměru 0,4 k 0,2 k 0,9. Vypočítejte jejich velikosti. Musím na to podívat. Já jsem jel podle toho, co tam bylo napsané. A stejně mi to nevyšlo. Jsem úplně zoufalý z toho. Já jsem se vykašlil a dodělám vstup ve škole. To je jako plán, že to nebudu teďka přistupovat. So, to znamená, že matiku mám hotovou. Bylo rychlejší, jsem předpokládal. Takže matiku mám, než říká, jdu asi čumět na TikToky nebo odpočívat, já už nevím, něco vymyslím. Do školy nemám, mám co dělat, no nechce se mi to dělat. No tak možná. Uvidím. Co zatím? Ok, já už mám po zpěvu. Už možná. Je 18:30, takže necelou hodinku, no. Jel jsem v Albertu a teď se tak zase procházím po venku, už mám dneska sebe zpátka, takže poslouchám si svoje písničky. Anyways, jo, procházím se prostě venku na náměstí. Nevím, třeba říct prostě, my mood is really... I know how to say. Uvidíme se prostě pak. Já jsem se dnes moc jako neozvala, actually, abych pravdu řekla, ale nějak jsem nevěděla, co říkat, nějak nebyl čas ani příležitost. A tady doma ten čas tak rychle uběhl, já jsem skoro nic nedělala. A prostě najednou jsem zjistila, že už je fakt jako tolik pozdě hodin, takže jsem z toho byla taková jakože what the fuck. Takže jsem čuměl prostě kolik je hodně. Musím říct, že tohle poslední záběr v tomto vlogu, otázka, jestli vůbec Ondra točil večerní záběr, hlavně otázka, kdo ho vůbec točil. Nevím, jestli už mi dal včerejší záběr na disk, to je sranda, no, protože je už prakticky skoro středa, tohle ještě do úterního vlogu. A já nemám se stříhaný pátek. To bych měla, no, zítra se stříhat někdy. No hlavně pak musím přes víkend se tohle to stříhat a že by se mi dvakrát chtěl se říct, nedá. Je to mnohem těžší než 3 minuty do 4, nebo kdy bylo vlogu. Uvidíme se zase zítra. Nezapomeňte rád. Like, odběr, zvoneček, klacinka, i na náš Instagram, či na náš Discord server. Také můžete toto video zastílet svým kamarádům, ne, že můžete, vy musíte. Také můžete napsat nějaký hezký komentář, pokud nejsou opět zase deaktivované YouTubem. Nevím, co se děje, dnešní vlog taky zase ty komentáře udělal. Mějte se fanfárově a čuuu.